Nezbe. Nemesis. Vážení, prosím vás, chvilku, chvíleč. Já nejsem žádný slavnostní řečník. To je pravda! Moment. Za prvé, mám vyřídit pozdravy z radnice a poděkovat všem za dobře odvedenou práci. Byli jsme, jak víte, pod silným tlakem, když nám došlo, že máme co dočinění se sériovým lupičem. No, jestli není každý lupič sériový. Ne, kde pak. Chtěl jsem tím jenom říct. Ano, však víte. Jsme rádi, že to máme celé za sebou. Tak, ale než si připijeme šampaňským a půjdeme domů, chci vyslovit zvláštní poděkování osobě, které patří hlavní zásluhy. Usměj se, Harry. Runemu Ivarsonovi, který vedl vyšetřování. Gratuluju. Děkuji. Možná bys rád řekl pár slov. Ne. Ano, díky. Tak já vím, že děkování nalevo i napravo je unavující, tak policejní práce je, jak je nám všem známo, přeci práce týmová. Cti dotlačit balon do brány se dostalo Beátě a Harrymu, ale na přípravných pracích se přece podíleli všichni. A proto děkuji všem. Tak, a pryč od toho, a teď ho nemoukneme to šampaňské. Tohle fakt nevydržím, zdrhám. Počkej na přípitek. Pozor! Sorry, už si lehnout. Uvidíme se zítra. Na zdraví, je pozorat, jsou štiny. Můžu jít dál, slečna Monsenová? Raději ne. Komisař Waller, přišel jsem se vás zeptat na něco ohledně smrti vaší sousedky Anny Becenové. Víte, nejsme si už tak úplně jistí, že to byla sebevražda. Vím, že jeden můj kolega ohledně toho pátral tak trochu na vlastní pěst a já bych rád věděl, jestli jste s ním mluvila. S kým? Čeho se bojíte, slečno Monsenová? Vaše pomoc je pro nás velice důležitá. No. Pojďte rychle dál. Děkuji. Slyšela jsem venku na chodbě rámus. A když jsem vyšla ven, ležel na schodišti u mých dveří. Našla jsem jeho peněženku a platební kartu se jménem a s adresou. Pomohla jsem mu vyjít ven na ulici a chytila jsem volný taxík. To je všechno, co vím. A jste si jistá, že je to stejná osoba, která vás později vyhledala? Tedy Harry Hule? Ano, jistá. No, v pořádku, slečno Monsenová. A jak jste věděla, že byl u Anny? Slyšela jsem ho přijít. Slyšela jste ho přijít a slyšela jste, že vešel k Anně? Moje pracovna sousedí přímo s chodbou. Je to klidný dům. Moc se tu toho neděje. A kolik bylo hodin, když jste uslyšela rámus na chodbě? 11:15. Jste si tím úplně jistá, slečno Monsenová? To on ji zabil. Co vás k tomu přesvědčení vede? Došlo mi, že se něco stalo, když jsem se doslechla, že Anna měla toho večera spáchat sebevraždu. Přemýšlela jsem, jestli mám jít na policii, ale pak jsem ten muž zase přišel. První, na co se mě zeptal, bylo, jestli ho poznávám. A já jsem pochopila, co tím myslí. Chápete? A co tím myslel, slečno Monsenová? Vrah, který se ptá jediného svědka, jestli ho poznává. Co byste řekl? Ale později se vrátil a vyptával se vás na Arneho Albia. Ano. Chtěl mě přimět, abych svalila vinu na někoho jiného. Chápete? Hrozně jsem se bála. Rune, mohl bys laskavě vyřídit svým přátelům na policii, že se tvoje rodina právě posadila ke stolu? Prostě nech toho, jo.
Ivarsson. A že večeře je v tomto domě svatá. Omlouvám se, tak že ať tedy dotyčný zavolá pozdě. Tady je Tom, vole. Ano, zdravím, Tome. Poslechněte, Tome. Potřebuji zatykač na Harryho Hůla. Mám důvod se domnívat, že Hůle je velice nešťastným způsobem zapleten do jedné vraždy. Večeře je na stole. Prosím tě, mlču. Pěchá to. Hrozí, že by mohl zničit důkaz. Ale Meller přece má... Ano, já vím, že přísně vzato tohle spadá do Mellerovy kompetence, ale myslím, že se mnou budete souhlasit v tom, že Meller je podjatý. On a Harry spolupracují už 10 let. No, to jste trefil hřebík na hlavičku. Jenže moji lidé dostali na konci dnes zrovna nový případ, takže jsou všichni jinde. Rune! Prosím vás, ozvu se vám, Volere, ano. Zavolám státnímu zástupci a uvidím, co se dá dělat. Jo, ale až, dobře, se naj, až se najíme. Ano, ano. Neumíte používat zvonek? Zvonek neslyšíš. Slíbil se mi, že do dnešního dne vyklidíš svoji sklepní kohoj. Sakra. Promiň, ale jsem hroznej. V pohodě, Harry. Můžu ti večer pomoct, pokud máš čas. To, co tam mám, bude pryč za 10 vteřin. Vlastně ani nevím, že bych tam vůbec něco měl. Počkej, jsou to přece drahé věci, Harry. Jsi blázen, když necháváš něco takového ve sklepě? No, tak jo. Já ti ani nevím. Hele, zaskočím si ke Shredru něco zakousnout a pak na tebe zazvoním. Tady je Harry. Ahoj. Už jsem to slyšel. Máte něco? Máme štěstí. No ale... No, to teda máme. Pilní hoši a pilné holky mají nakonec vždycky štěstí. To je mi novinka. Jsem s tím. Beata Lenová mi zavolala. Právě se začala dívat na nahrávku z přepadení a všimla si zajímavé věci. Když lupič mluvil, stál velice blízko plexiskla nad přepážkou. Řekla nám, ať se podíváme, jestli tam nejsou sliny. No a... Žádné sliny na plexiskle, kruci. Ale mikrokapička kondenzovaného dechu. Profil DNA budeme mít hotový tak za 3 dny. Tipuju, že do konce týdne ho máme. Doufám, že máš pravdu. A díky, zachránil jsi mi zbytek chuti na jídlo. Ahoj. Ahoj, Harry. Ty jsi snad nepočítal s tím, že o mě ještě uslyšíš. No, život je plný překvapení, Harry. Počítám, že v okamžiku, kdy tohle čteš, to zjistil už i Arne Alby. Dlužím ti asi vysvětlení. Anna byla moje láska. Bohužel ona sama milovala jen to, co dostávala ode mě. Háčko. Ty jsi nevěděl, že je čistokrevná feťačka? Zrovna mě pustili z vězení. Řekl jsem jí, že je třeba to oslavit, ale pověděla mi o tom chlápkovi Arne Albyovi. Že spolu chtěli začít bydlet. Už si tohle někdy slyšel, Harry? Já taky. Provedl jsem to jednoduše. Objednal jsem si klíč k Aninu bytu. Jak to ti neprozradím? Když si odešel z jejího bytu, odemkl jsem si. Ona, já a Beretta M92 jsme si dlouho a plodně povídali. Požádal jsem ji, aby vytáhla něco od Arneho Albyho. Měla jenom fotku jeho rodiny u jejich chaty. Vložil jsem fotku do boty a do chaty jsem dal náhradní klíč od Anina bytu. Pak jste ty a další loutky mohli vyjít na jeviště. Děkuji ti za společnost a pomoc. Bylo mi potěšením s tebou spolupracovat, Harry. C. Křížek MN. Centrála pro Viktor 01. Slyším. Volere? Slyším. Máte zelenou. Státní zástupce právě podepsal příkaz k Hůleho zatčení. I povolení k domovní prohlídce. Díky, Ivarsone. Nemáme přece jenom zavolat útvar rychlého nasazení. Už jsem jasně řekl, že tohle uděláme sami. Konec. Viktor 01 všem jednotkám. Jdeme na to. Ano? Tady policie. Otevřete. Jak můžu vědět, že jste policie? Podívejte se z okna na policejní auta. A nevycházejte. Vy k požárnímu schodišti. Jdeme. Harry? Co děláš? Já ti musím... Musím ti říct pár věcí, Beato. Dobře, ale počkej a chvíli poslouchej ty mě. Připadáš mi nervózní, no Beato. No to taky jsem. Jdou po tobě, Harry. Snažila jsem se ti dovolat a varovat tě hned, jak odsud odjeli, ale nikdo nebyl doma. O čem to mluví? Tom Waller má na tebe zatykač. Cože? Má mě zatknout? Ty spil
Kde jsi? Harry, přijedu pro tebe. Pak můžeme říct, že ses přihlásil sám. Nevím ještě, o co tady vlastně jde, ale pomůžu ti, Harry, slibuju. Harry, ne, abys udělal nějakou hloupost, ano? Harry, halo? Halo? Harry? Tady Maja od Schrödera. Kde, prosím vás, je... Tak, co chcete, vrchní komisaři? Potřebuji s vámi mluvit. Gin, vrchní komisaři? Nemáte Jima Beama? Ne. No, tak tady gin. Přijměte můj soustrast. Děkuju. Na zdraví. To já jsem ho zabil. Nechtěl jsem, aby to skončilo takhle. Jenže jsem byl hloupý a neopatrný. Dovedl jsem vrahy až k němu. No, teď to víte. Ano, Harry. Vy jste mluvila s Tomem Wallerem. Myslíte toho kriminalistu, který má dojem, že je božím darem pro... No, no. Ano, ano, mluvila jsem s ním. A samozřejmě jsem mu řekla, co jsem věděla. Neměla jsem, Harry. Dostala jsem vás do prekérní situace, Harry. Ještě jednu? Jo. V každém případě pro vás mám dobrou zprávu. Dostal jsem dnes večer mail od osoby, která se přiznává k vraždě Anny Becenové. Ta osoba mě celou dobu naváděla tak, abych si myslel, že to byl váš manžel. To je fajn. Jejda, to je asi trošku moc, teď že? Mám důkaz, že Anna Becenová byla zavražděna. Anna byla kdysi mojí přítelkyní. Můj problém spočívá v tom, že jsem u ní byl toho večera, kdy byla zavražděna. Druhý den jsem se vzbudil a nic jsem si nepamatoval. Chápu. A víte, jak se ten muž jmenuje? Kdo tvrdí, že to byl muž? Dejte mi kabát. Dejte mi kabát a pojďte se mnou do koupelny. Napustím vám horkou vanu. Tak. Uvařím kafe a mezi tím vám najdu nějaké suché oblečení, ano? Tu lahev si klidně neste. Ty idioté. To jsem nechtěl, kurva, to jsem... Už teče mi krev. Vigdis! Tome, musíš přijet hned. Ne, teď je v koupelně, dala jsem mu tam lahev. Tvrdí, že zabil mého muže. Ještě pořád je v koupelně. Ano, Tome. A díky, že jste vám přijeli... Vám může se mnou, ostatní ke dveřím a k oknu. Potřebuju se napít. Kde je? Co? Co pak jsi nevšimla, ty krávo, že je pryč? Ale... Co pak jsi neviděla ty stopy od krve? Au. Gregore, Gregore, tiše, tiš. To jsem já, Gregore, pamatuješ? Hodný pes, hodný. Jsou tu stopy od krve. Zavolejte převodu. Všechno máš připravené, Tome. Gregore, vidíš ty chlapy? Šupáci, Gregore, šupáci, vem si je! Chyťte toho psa! Hotovo, komisaři, oblast je uzavřená. Máme kontakt se všemi jednotkami. Jak dlouho to těm psům může trvat? Tome, malé překvapení. Nic? Tak ještě jednou. Tome, pospěš. Viktor 05, Viktorovi 01. Taxík se zásilkou do Sojčí 19. Prověřte, jestli tam adresát bydlí a nechte ho projet. Psi sledují přece čerstvou krvavou stopu. Jak těžké to může být? Viktor 05, Viktorovi 01. Myslím, že ho máme. Stojíme před mílou bylou v ulici Kozaječí 16. OK. Zjistěte to a počkejte, až přijedeme. Co je to tam za houkání? To je z toho domu. Viktor 01 všem jednotkám. Akce. U Zaječí tlapky 16. Co se tady k sakru děje, Wallere? No ne. Co vás sem přivádí, Mellere? Telefon od Beaty Lenové. Rozchválil tuhle šílenost. Státní zástupce.
A nemluvím o zatčení. Ptám se, kdo dal signál k rozpoutání třetí světové války. Šéf oddělení loupežných přepadení Iverson. Našli jsme doma u Harryho Hoola pár věcí, kvůli nimž je podezřelý z vraždy. Kde je Harry? Byl tady, jak vidíte, v loupání. Začíná toho být k vysvětlování docela dost, že? Ptal jsem se, kde je teď. Harry očividně nemá zrovna zájem se ospravedlňovat. Když jsme sem přišli, ptáček už byl pryč. Aha, poměl jsem dojem, že jste celou oblast neprodyšně uzavřeli. No to ano. No tak jak vám utekl? Za pomoci tohohle. No utekl vám telefonem. Existuje důvod k domněnce, že si objednal taxíka. Jsme na místě. Konečně. Vypadáš sakra dobře, Harry. Tak dík. Máš i parádní vohos, teda. To není moje velikost, víš? Půjč mi svoje boty. Cože? Našel jsem v chodbě jenom pár bačkor a v těch nemůžu jít na návštěvu do vězení. A ještě mi dej svoji bundu. Moji koženou bundu. No jasně, tvoji koženou bundu. No. Byl nějaký problém s průjezdem kolem záterasu? Akorát cestou tam. Museli prověřit, jestli mám adresu a jméno člověka, který mu balíček doručuju. Našel jsem to jméno na dveřích. Cestou zpátky mi do auta jenom nakoukli a mávli, že můžu jet. Za necelou půl minutu bylo najednou ve vysílačce zatraceně živo. Všem jednotkám a tak. To hlášení jsem slyšel až vzadu v kufru. Ej, stejné, je ti jasné, že mít policejní vysílačku je nezákonné? Ale no tak, mít je nezákonný není. Je nezákonný je používat. Nie. A já ji skoro nikdy nepoužívám. Tak za to tě v nebi určitě odmění. Takže vás teď spiony honí vaši vlastní lidé. Třeba budeme spolu moct hrát šachy. Vysvětlil jsem vám, jak to bylo. Anu nezavraždil Arne Alby. Zabili jste nesprávného muže. Máte na rukou krev nevinného Raskola. To znamená, že vy také, spiony. A že já jsem vás tou krví pošpinil, proto vám teď něco dlužím. Tak, souhlasím. Takže mi povězte, co vám dlužím. Dlužíte mi tři věci. Za prvé, potřebuju místo, kde bych se mohl schovat, dokud se nedostanu tomuhle případu na kloub. To ano. No. Za druhé, potřebuju klíč k Aninu bytu, abych tam mohl prověřit několik věcí. Ten jsem vám vrátil. Já nemyslím klíč s iniciálami AA, ten leží v zásuvce v mém bytě a tam já se teď nedostanu. Za třetí, jestli se od Ráchel dozvím, že se na ně někdo bytí jen křivě podíval. Sám se udám, vyložím na stůl všechny karty a označím vás za muže stojícího za vraždou Arneho Albyho. O Ráchel a Olega strach mít nemusíte, spiony. Můj člověk dostal rozkaz, jakmile jsme vyřídili Albyho. Větší starosti by vám měl dělat výsledek soudního sporu v Moskvě. Jak jsem pochopil, má tam rodina otce dítěte jisté styky. Prý ano. Tady je ten klíč. Jděte rovnou na stanici metra Grenland. Až sejdete první schody, uvidíte za přepážkou na záchodech sedět ženu. Dáte jí 5 korun, aby vás pustila dovnitř. Řeknete, že přišel Harry. Půjdete na pány a zamknete se v jedné z kabinek. Počkejte, až uslyšíte někoho zašeptat Waltzing Matilda a odpovíte stejně. No dobře, a jak hodně se to... štěstí, spílni. Zdravím. Co máte, Iverson, ne? No, pojďte se podívat. Voler přijde, jakmile to dá do pořádku. Tak, co jsme to tedy našli? No, obávám se, že poměrně pozoruhodné věci. Nejdůležitější je, jak to teď dokážeme tisku vysvětlit. No, jakože jeden z našich vlastních policistů. Ne tak rychle. Nejdřív mě krátce zasvěďte do situace. Tak, pojďte sem. Jak víte, dostala Beata Lenová dneska večer řadu mailů, které jí přeposlal Hůle. Tohle je mail, ve kterém Hůle tvrdí, že ho dostalo od osoby, která přiznává, že zavraždila Anu Becenovou. Byl jsem na policejním ředitelství a ty maily jsem si před hodinou přečetl. Jsou to většinou nesrozumitelné a zmatené bláboly, ale obsahují také informace, které by odesílatel nemohl mít, jestliže by detailně nebyl obeznámen s tím, co se stalo toho večera, kdy Anna Becenová zemřela. A i když podle těch informací byl Hůle onoho večera v jejím bytě, poskytuje mu to současně zdánlivé alibi. Zdánlivé? Co ti myslíte, Ivasone?
No, řekl jste snad právě, že dopisy obsahovaly přiznání? Nejdřív jsme prohledali byt. Zapnuli jsme jeho počítač, otevřeli jsme jeho e-mailovou schránku a našli jsme v ní všechny maily, které mu přišly. A přesně takhle to prezentoval Beatě Lenové. Zdánlivé alibi tedy. Tak to už jsem slyšel. Mohli bychom se už dostat k jádru věci? Jádrem věci samozřejmě je, kdo posílal tyhle maily Harrymu na počítač. Dobrý den. Jo, tohle je Ali Niazi, Harryho soused. Je to tamhle za rohem. Co to má znamenat? No, pan Ali Niazi vypověděl... Byl jsem ve sklepě několik dní po vraždě Anny Becenové. Tehdy jsem poprvé uviděl v Harryho sklepní koji tenhle laptop s připojeným mobilním telefonem. Už jsme ten telefon prověřili. Ano? Patří Hulemu. Teď se snažíme zjistit, kdo koupil ten laptop. Nicméně prohlédli jsme ho a podívali jsme se do odeslané pošty. A? A tam byly. Všechny ty maily. Aha. A to ale nevypadá dobře. Ale vlastní důkaz našel Weber v bytě. Klíč? S iniciálami AA? Ležel v zásuvce telefonního stolku. Profil odpovídá klíči k bytu paní Becenové. Vypadá to tady jako v horobě. Musím ven. Dobrý den, Harry. Jsem váš přítel Simon. Kde to jsem? V jedné maringotce, v našem táboře na parkovišti za Munkovým muzeem. Raskol poslal vzkaz, abychom se o tebe postarali. Jak jsem se tady ocitl? Našli jsme tě zamčenýho v kabince na stanici metra Grenland. Neviděl jsi o sobě? Aha, jo, měl jsem říct Volcink Matilda. Správně. Ale nebyl jsi zrovna ve formě. Museli jsme vylomit dveře. Dáma, co tam hlídá, bude chtít nahradit škodu. Moje hlava. Radši zůstaň ležet. Raskol říká, že ti máme pomoct. Co budeš potřebovat? Teda kromě oblečení. Potřebuji, abyste se vloupali do jednoho bytu v ulici Sanssouci. Jenom do jednoho? Je na jméno Anna Becenová. Dám vám klíč. Tak proč tam nejdeš sám? Mě by poznali. Takže ho můžou hlídat. Možná. Je to problém? Pro tebe možná. Co z něj potřebuješ? V kuchyni bude ve dřezu neumyté nádobí. Budou tam sklenice od vína a od koly. Potřebuji, abyste je opatrně zabalili každou zvlášť do igritového sáčku a donesli mi je. Ale nesmí se z nich nic setřít ani vymít. A žádné otisky. Jo. Rozumím. Budeme zajišťovat důkazy. Neboj se. Bude to čistá policejní práce. Chtěl bych ještě vědět, jaké kontakty má Raskol v Moskvě, že dokáže najít člověka ve 20-milionovém městě jako nic? Ruská mafie? No, možná. Pokud tě nenapadá nikdo jiný, kdo je v hledání lidí lepší. Službičky, příteli, a protislužby, to je vše, oč tu běží, jasné? Myslel jsem, že tu běží o peníze. No, vždyť to říkám, příteli. Vyspí se, spíuny. No, budu potřebovat, abyste mě někam zavezli. Dobrý den, jsem od policie. Já vím. Vzpomínám si, že jste si tu byl vyzvednout klíč. Pamatuju si všechny zákazníky. No, já teď ale nejsem zákazník. Co? Ne, ten klíč nebyl pro mě. Ale kvůli tomu jsem nepřišel. To byl. Byl to přece systémový klíč, je to tak? Chtěl jsem se zeptat na systémové klíče. Zajímalo by mě, jak si může někdo cizí obstarat kopii takového klíče. To nejde. Fungující kopii dokáže vyrobit jedině původní firma. Takže jediný způsob je sfalšovat plnou moc odvedení společenství vlastníků. Ale i tak bychom to zjistili, až byste si klíč přišel vyzvednout, protože bychom požadovali identifikační průkaz. Ale já jsem si odsud přece takový systémový klíč odnesl. A byl to klíč pro někoho jiného. Ta osoba mě požádala, abych jí ho vyzvedl. Ne. Pamatuju si jasně, že jste mi ukázal občanku a že jsem zkontroloval jméno. Čí klíč si myslíte, že jste dostal? Zapomeňte na to. Dá se kopie opatřit nějakým jiným způsobem? Ne. Jak jsem říkal, kontrolujeme doklady a vedeme záznamy o objednaných klíčích pro každé družstvo a společenství vlastníků. Ten systém je hodně bezpečný. Jo, zdá se, že jo. Přednedávnem jsem sem volal a dozvěděl jsem se, že žena, která bydlela v ulici Sanssouci, dostala 3 klíče ke svému bytu. Jeden jsme našli v jejím bytě, druhý dala elektrikáři, který tam měl něco opravit, a třetí jsme našli na jiném místě.
Právě proto nevěřím, že si ten třetí klíč objednala sama. Můžete to prověřit. To jistě můžu, ale proč se nezeptáte přímo jí? Alfé, můžeš to vzít? Někdo jí prostřelil hlavu. Oh. Volá policie. Ano? Tvrdí, že se někdo vloupal k nějaký starý bábě dole ve 14. Potřebují okamžitě nový zámek, takže chtějí vědět, jestli tam můžeme někoho poslat. No tak s nimi jeď ty, Alfé. Jak vidíš, mám tady práci. No, tak jo. Anna Becenová, můžete zkontrolovat, jestli si osobně vyzvedla všechny klíče? To není třeba. Musela si je vyzvednout. No tak na co čekáš, Alfé? Jo, hned. Už letím. Můžete to přesto zkontrolovat. Podívejte se sám. Tady, tady a tady. Tady stojí, že poslední klíč si vyzvedla už v srpnu. Ale to je dávno předtím, než jsem tu byl já. A... Ano? No, děkuju. Už jsem zjistil dost. Nesnáším křikracku. To je všechno, co k tomu řekneš? Zrovna teď, ano. Neměla bych tu být, Harry, neměl jsi mi volat. Jenže tady jsi, to znamená, že mi věříš. Je to tak? To chceš slyšet? Nevím víc než ty. Ani to, že jsem nezastřelil Annu Becenovou. Pověz mi ještě jednou všechno, co víš. Vím, že ten chlapík si musel nějakým způsobem obstarat klíč od Anina bytu, takže se dostal v noc vraždy dovnitř a ven. Když odcházel, vzal sebou Anin laptop a můj mobilní telefon. Proč ležel tvůj mobilní telefon v Anině bytě? Musel mi v průběhu večera vyklouznout z kapsy kabátu, jak jsem říkal, byl jsem trošičku v náladě. A pak? Pak. Jeho původní plán byl jednoduchý. Nastražit použitý klíč do chaty Arného Albia. Připojit k němu kroužek s iniciálami AA, aby jaksi nikdo neměl pochybnosti. Ale když našel můj mobilní telefon, najednou mu došlo, že by mohl plán ještě trochu vylepšit. Totiž udělat to tak, aby to vypadalo, že jsem nejdřív zavraždil Annu, a pak jsem to narafičil tak, aby vynapadla na Albia. Takže použil číslo mého mobilního telefonu k objednání internetových služeb na jednom serveru v Egyptě. A začal mi posílat maily, aniž by bylo možné odesílatele vypátrat. A kdyby byl vypátrán, vedli by stopy... Ke mně! Já bych si asi ani nevšiml, že něco nehraje, dokud by mi nepřišlo další vyúčtování od Telenoru. A pravděpodobně ani pak, protože je zrovna moc nečtu. Ani si neblokuješ číslo, když ztratíš mobil. Nechápu ale, jak se dostal do mé sklepní koje. Potřeboval jenom jediný klíč, vzhledem k tomu, že v našem domě taky používáme systémové klíče. O čem přemýšlíš? No, přemýšlím, jestli tě mám požádat, abys mi prověřila nějaká jména. Raději ne, Harry. Jak jsem říkala, ani bych tu neměla být. A pak přemýšlím, odkud máš ty modřiny. Trénink, judo. Chceš vědět ještě něco? Ano. Rád bych věděl, jestli bys mohla vzít tohle vébrovi. Jsou to sklenice z Anina bytu. A požádej ho, jestli z toho může sejmout otisky prstů. Ať je porovná s mými. Tvoje otisky má. V laboratoři mají otisky všech kriminalistů. A požádej ho, aby nechal provést analýzu toho, co bylo ve sklenici. Harry. Budeš tak laskavá? Mám se ptát, jak jsi k ním přišel? Zámečnictví AS. Co to je? No, kdybys změnila názor, co se týče toho prověření jmen, můžeš zkontrolovat jejich zaměstnance. Je to malá firma. Když zařídíš jenom ty sklenice, budu nadmíru šťastný. A kde tě zastihnu, až budu mít odpověď od Webra? Vážně to chceš vědět? Chci toho vědět co nejméně. Doufám, že všechny skleničky došly v pořádku. V pořádku, děkuju. Nebyla ti v noci zima? Simone, na té fotce to je Raskol a jeho bratr, že? Stefan. Anin otec. Jo. No, a kde je Stefan teď? Nevadí ti krátká postel? Na fotce vypadají jako dobří kamarádi. Byli jako siamský dvojčata. Kamoši. Raskol seděl místo Stefana dvakrát ve vězení. Vypadáš překvapeně, příteli. To je tradice, víš? Je to čest přijmout trest místo bratra nebo otce. No, policii to zrovna jedno není. Neviděli mezi Raskolem a Stefanem žádný rozdíl. Cikánští bratři, pro norskou policii nic snadného. Zvlášť, když měli na sobě masky. Co je rozdělilo? No, co myslíš? No. Žena samozřejmě. Anna. Bylo v tom to, že Stefan už nechtěl mít s Annou nic společného, protože potkala Gádža? Nebyla to Anna. Ale Anna měla matku.
Tak, dobrou noc, spiuny. Ještě poslední otázku. Co znamená spiuny? Je to zkratka pro spiuny German, německý špion. Ale uklidně se, příteli, není to myšleno zle. Někde se to dokonce používá jako chlapecký jméno. Ano. To jsem já, Tom Waller. Řekla jsem ti, že už tě nechci vidět, jdi pryč. Půjdu, jakmile tě požádám o prominutí. To jsem nebyl já. Já nejsem takový, jen jsem se trochu... Buď tak hodná, Beato, jenom 5 minut. Nesu ti dárek. Nerozbalíš ho? Nějaké CDčko. Ne, nějaké CDčko. Purple Rain. Pusti ho a pak to pochopíš. Co chceš? Jak jsem řekl, požádat tě o prominutí. To už si provedl. Tak zatím uděláme tlustou čáru. Zrovna jsem se chystala do postele. Fajn, tak přejdeme k pracovním věcem. Kde je Harry Hůle? Harry ti volal. Ten večer, kdy zmizel. Přeposlal ti e-maily. Jsi jeho kontaktní bod. Jediný člověk, na kterého momentálně spoléhá. Kde je? Jsem fakt unavená, Tome. Jestli máš další otázky, na které nechceš dostat odpověď, navrhuju, abychom je probrali zítra. Měl jsem dnes zajímavý rozhovor s vězeňským dozorcem z Bocenu. Harry tam včera večer byl. Přímo nám před nosem. Zatímco jsme ho my a půlka výjezdovky hledali. Věděla jsi, že je spolčený s Raskolem? Netuším, o čem to mluvíš ani co to má společného s tím případem. To já taky ne. Ale navrhuju, aby si sedla, Beato, a poslechla si krátký příběh. Možná pak změníš názor na Harryho a jeho kamarády. Ne, Tome, ven. Ani když v tom příběhu hraje roli tvůj otec? Mám své zdroje, které nejsou obyčejnému policistovi dostupné. Vím, kdo ho zastřelil. Lžeš. Jen buď sem a poslechni si tatínkovou krátkou pohádku. Protože budu mluvit dost potichu. A upřímně řečeno si myslím, že tohle bys měla slyšet. OK? Hodná. Toho dne, kdy to bylo, Beato? V pátek, 3. června ve 3:45. Slyší hlášení ve vysílačce. Banka je hned za rohem. Jedou tam a zaujmou se zbraněmi pozice venku. Postupují učebnicově. Čekají na posily nebo na to, až lupiči vyjdou z banky ven. Myslí na to, jaké vedro musí být uvnitř. Napětí, zoufalství. Takže se rozhodne. A pro co se rozhodne? Pro co se rozhodne, Beato? Půjde dovnitř. A pak se ozvou výstřely. A tvůj otec padne na vstupní dveře, které se otevřou. A on zůstane ležet na půl venku. Z kolika zásahy? Z 6 zásahy v hrudi. Tvůj otec je mrtvý. Kdo mohli být ti lupiči? Kdo mohl znát jméno tvého otce? Kdo znal všechny, kteří pracovali na loupežných přepadeních? Kdo věděl, že pro ně právě vrchní komisař Lén představuje hrozbu? Kdo byl tak chladný a kalkuloval tak strategicky, že postavil tvého otce před volbu, u níž věděl, jak se tvůj otec zachová? Tak, aby ho mohl zastřelit? Kdo to je, Beato? Neslyšel jsem tě, Beato. Raskol. Raskol, ano. A jenom on. Jeho parťáka totiž popadl vztek. Jsme lupiči, ne vrazi, křičí. A je tak hloupý, že vyhrožuje Raskolovi tím, že se přihlásí na policii a udá ho. Naštěstí stihne utéct do ciziny, než ho Raskol dostane. A víš, co je na tom nejkomičtější? To, že se nechala napálit od vraha svého otce. Stejně jako tvůj otec. Co tím myslíš? Požádali jste Raskola, aby vám vytipoval vraha. Raskol pátrá po osobě, která mu hrozí tím, že proti němu bude svědčit v případu vraždy. Co udělá? Označí samozřejmě tuhle osobu. Lva Gréteho? Tak jste mu mohli pomoct ho najít. Dočetl jsem se, že spáchal sebevraždu, tak za to bych krk nedal. Dal bych krk za to, že vás někdo maličko předběhl. Zapomínáš na pár věcí. Za prvé jsme našli dopis na rozloučenou. Od jeho bratra máme několik jeho starých školních sešitů. Vzala jsem je ke grafologovi, dopis je psán lvovou rukou. Za druhé už sedí Raskol ve vězení, dobrovolně. To neodpovídá tak úplně tomu, že je schopný vraždit jen, aby se vyhnul trestu. Raskol nesedí ve vězení, je jen dočasně umístěn v Bocenu. Odsouzení za vraždu by všechno změnilo. A zatím ho chráníš ty a jeho kamarád Harry Hůle taky. Omlouvám se, jestli to bolelo, ale teď to víš, Beato. Tvůj otec neudělal žádnou botu a Harry spolupracuje s člověkem, který ho zavraždil. Takže co ty na to? Najdeme spolu Harryho? Ne.
Musím ti vysvětlit jednu věc. To není potřeba, já to chápu. Je to otázka loajality. Jen si vzpomeň, co by udělal tvůj otec. Profesionalita, že? Nevezmeš to? To je moje matka, zavolám jí zpátky po 30 vteřinách. Po 30 vteřinách? Za tu dobu ti stihnu vysvětlit, že i kdybych věděla, kde Harry je, ty jsi ten poslední, komu bych to řekla. Vem si boty a vypadni. Počkej. Nech mě. No tak, Beata. Vypadni. Sem bude se ti to líbit. Au. Ale ty to chceš. No. Au. Beata. Jo, tady je Harry. Volal jsem před chvílí, vzbudil jsem tě? Ano. Tak promiň, mám zavolat zítra? Ne, to je v pohodě. Jsi sama? Proč se ptáš? No, tvůj hlas zní tak... Ale nic, zapomeň na to. Zjistila jsi něco? Weber prověřil otisky na sklenici. Většina jich je tvých. Analýza zbytků ve sklenici by měla být hotová za pár dní. No, fajn. Co se týče notebooku ve sklepě, ukázalo se, že v něm byl program, jímž můžeš předem nastavit datum i čas pro odeslání e-mailů. Jo. Poslední změna v mailech byla provedena v den smrti Anny Becenové. To znamená, že maily, které si dostal, byly uložené v počítači už v okamžiku, kdy byl umístěn do tvojí sklepní kóje. To vysvětluje, proč tvůj pákistánský soused viděl, že počítač tam leží delší dobu. A ty myslíš, že ten počítač jen tak ležel a sám si fungoval celou tu dobu? S dostatkem proudu pro počítač i mobil, to pro něj nebyl žádný problém. Do prdele, to ale musí znamenat, že ten, kdo předprogramoval počítač, předpokládal celý průběh. Vypadá to tak. Harry? No, jsem tady, jen to musím nějak strávit. To znamená, musím na to chvíli zapomenout, protože je toho najednou moc. Co to jméno firmy, co jsem ti dal? Jméno firmy, ano. Něco jsem zjistila. Tak jsem s tím. Projela jsem trestní rejstřík zaměstnanců zámečnictví. A jeden chlapík... Ano? No, většinou drogy. Prodej heroinu a morfia. Seděl taky za vloupání a dvě brutální přepadení. Násilí? Během toho jednoho přepadení použil pistoli. Výstřel nepadl, ale pistole byla nabitá. Skvělé, tak to je náš člověk. Ty jsi anděl. Jak se jmenuje? Alf Gunnerud, 32 let, svobodný. Adresa ulice Tora Olsena 9. Zdá se, že bydlí sám. Neuvěřitelné, že Gunnerud dostal s takovým trestním rejstříkem místo v zámečnictví. Jako majitel provozovny je uveden jeho příbuzný. Jasně, chápu. Je určitě všechno v pořádku, Beato? Všechno je v pořádku, Harry. Co hodláš dělat? Hodlám poctit jeho byt návštěvou. Podívám se, jestli tam nenajdu něco zajímavého. Kdy tam pojedeš? Zítra dopoledne v 11. To snad bude v práci. Dobře. Nemůžem se takhle dál scházet. A kromě toho mi nevracíš v oblečení. Hmm. Tuhle koženou bundu jsem měl rád. Je pěkná. Zapomněl jsi na páčidlo? Ne, leží v kufru. Co když bude ten chlápek přece jenom doma? Lidi, co jsou doma, obvykle berou telefony, víš? Ale co když se vrátí domů a ty budeš v bytě? No tak uděláš, co jsem ti řekl. Zavoláš na jeho číslo, dvakrát to necháš zazvonit a položíš to. Jo. Jenže já nemám tušení, jak ten maník vypadá. Dej mu asi 30. Když uvidíš někoho takovýho jít do čísla 9, zavoláš. No, tak fajn. Kdo je? Dobrý večer, jdu za Alfem, ale má nejspíš puštěnou hudbu tak nahlas, že neslyší zvonek. Alf Gunnerud, víte? Ten zámečník z pětky. Byla byste tak hodná a pustila mě dovnitř? Je už po půlnoci. Jo, já vím, omlouvám se. Zajistím, aby Alf stlumil tu hudbu. Komisař Moller. Haló, tady Gunnerud. Alf Gunnerud, jsi tam? Co se děje, Spodku? Bože můj, jsi to ty. Stalo se něco příšerného, musíš mi pomoct, ale rychle. Hele, nemusím nic. Odpověz na otázku. No, odhalili nás. Když jsem přišel domů, seděl na schodech pohoda a čekal na mě. Co chtěl? Co myslíš, asi zatnout mě? Aha, a proč nejsi začenej? Protože jsem byl rychlej, okamžitě jsem zdrhnul, ale to umíš potáct, tu kolem projeli tři policejní auta. Slyšíš, chytnou mě? Nekřič tak, jsi si jistý, že ten chlap byl policista? No, vždy to byl on. A kdo on? Harry Hule, nedávno byl u nás ve firmě. Ale o tom se mi nic neřekl. Je to zámečnictví, policajti tam chodí pořád. Okej, to probereme později. Kde jsi teď? Jsem před Ústečním palácem, ale necítím si to už. Klid, Spodku. Představuj si, že tohle je loupežný přepadení, já plánuju a ty děláš. Vždycky nám to vyšlo, že jo? Jo. Tak, máš ještě tu pistoli, co jsem ti dal?
jasně. Fajn, tak dobře, poslouchej. Alfe, sejdeme se na nábřeží na východní straně budovy Havne Lagre. Jsem dost daleko, takže mi musíš dát 40 minut. O čem to mluvíš? Musíš přijet sem, kurva drát, a teď! Jestli mě dostanou, stáhnu tě s sebou, je ti to jasný. Žádný hradní napředník, tak je pěkně Alfgunerud a komisař Tom Wolle. Dobře. Řeknu, kdo mi sehnal AG3, kdo vybral banky a kdo vymyslel, že budeme napodobovat řezníka. Budu mlčet, jen když z toho budu moct vyváznout levně. Nehodlám, kurva, sedět místo tebe. Hele, tohle zní jako panika spodku. A paniku teď nepotřebujeme. Jakou mám záruku, že nejsi zatčený a tohle není past? Chápeš to? Musíš být sám a stát pod lampou, abych tě zřetelně viděl, až přijedu. Do prdele. Tak co? No jo, dobře. Prdele. Havne Lagre za 40 minut. Pod lampou. Já bych přišel pozdě. Počkej, ještě něco. Zaparkuju kousek od tebe a až ti řeknu. Zvedneš pistoli hlavní vzhůru, abych ji jasně viděl. Proč jako si paranoik nebo co? Hele, řekneme si to takhle. Situace je zrovna teď, kapánek, nepřehledná. A já nehodlám riskovat, Alfe. Prostě udělej, co ti říkám. Útulné, že? Prý starý známý. Alfgunerud. V každém případě je byt napsaný na něj. Máme tu spoustu otisků prstů. No a protože jste tu začali odebírat otisky prstů, předpokládám, že jste tu našli něco jiného. Ochutnej. No, heroin. Musí ho být tak půl kila. A co je tohle? Fotografie dvou dětí na pláži. Ještě nevíme, co jsou zač. A systémový klíč, který každopádně nepasuje do zdejších dveří. Jestli je to systémový klíč, dokážeme zjistit, komu patří. A ten kluk na fotce je mi povědomý. Mě taky. Škoda, že tu není ta holka od Harryho. Beata Lénová. Slečno Lénová. Co tu dělá oddělení loupežných přepadení? To já jsem dostala tip, že je tady heroin. A já jsem požádala, aby vás zavolali. Takže máte informátory i na drogové scéně? Lupiči a narkomani, to je jedna velká šťastná rodina, víte. Kdo je ten informátor? Netuším. Zavolal mi domů, už jsem spala. Nechtěl říct, jak se jmenuje. Ani jak ví, že jsem policistka. Ale ten typ byl natolik konkrétní a detailní, že jsem rozjela akci a vzbudila státního zástupce. Drogy. A už dříve seděl. Riziko, že by mohl manipulovat s důkazy. Takže jste okamžitě dostala zelenou. Ano. Ale nevidím tu žádnou mrtvolu. Tak proč jste mě sem zavolali? Protože informátor mi dal ještě jeden tip. Ano? Alfgunerud měl prý intimní vztah s Anou Becenovou. A to nejen jako milenec, ale i jako dealer, dokud ho neodkopla. Kale, chci, abys byt uzavřel a přivolal sem všechny svoje lidi. Dobře. Máme tu práci. Viktor 01, slyšíte mě? Komisař Waller. Slyším, mluvte. Potřebuju sanitku a zásahovou jednotku na Havne Lagre 186. Spozoroval jsem podezřelého, který odpovídal popisu hledaného Alfguneruda. Při pokusu o zadržení nám nevytáhl zbraň. Musel jsem střílet. Podezřelý dostal dva zásahy. Nejeví známky života. Jeho zbraň jsem zajistil. Podle osobních dokladů je to opravdu hledaný Alfgunerud. Všechno, co se našlo v bytě u Alfguneruda, ukazuje na to, že Anu Becenovou zabil on. A že to byl on, kdo vám vzal telefon a připojil ho k laptopu u vás ve sklepě. Státní zástupce stáhl všechna obvinění. Alfgunerud to už nepotvrdí. Waller ho zabil. Waller je suspendovaný až do vyšetření případu. Ale všechno se zdá jasné. No. Jo, a státní zástupce ještě posoudí to, že jste zatajil, že jste byl v bytě Anny Becenové v noci před vraždou. A také musíme počkat, jestli nepodají stížnost z té vily, kde jste spustil alarm cihlou. Ovšem, při případném prošetřování případu bych se samozřejmě musel zmínit o dohodě, kterou se mnou uzavřel policejní ředitel ohledně flexibilních pravomocí v souvislosti s pátráním po řezníkovi. A o požehnání k cestě do Brazílie bez vědomí brazilských úřadů. No,
Já předpokládám, Harry, že závěr bude znít, že žádné prošetření není nutné, ano, a že v podstatě není třeba reagovat. To jsou záběry z toho přepadení na Grensenu? Pokročila jsi nějak? Čekáme. Na co? Na to, až znovu udeří? Zrovna teď někde plánuje další přepadení. Myslím, že k němu dojde během příštího týdne. Jsi si tím jistá? Zkušenost. Tvoje? Doufám, že ti neudělalo čáru přes rozpočet, když jsem nejednal tak, jak jsem ti řekl do telefonu. Co tím myslíš? No, že jsem mu měl jít prohledat byt až dneska. Musím se tě zeptat na jednu věc, Harry. Ven s tím. Věděl jsi? Věděl jsi to o Raskolovi a mém otci? Co máš na mysli? Že v té bance byl Raskol, že to on střílel. Ne, nevěděl jsem to. Ale došlo ti to. Napadlo mě to. Proč se tedy... Odpikávání trestu. Odpikávání trestu? Všichni lidé mají potřebu odpikat si trest, Beato. Ty taky. A Bozi vědí, že i já. Jde o rovnováhu v duši. Nikdo neví, proč se Raskol udal na policii, ale já jsem přesvědčený, že to udělal proto, aby si odpikal trest. Pro člověka, který vyrostl s tím, že jeho jedinou svobodou je svoboda cestovat, je vězení absolutním způsobem, jak sám sebe potrestat. Připravit někoho o život je něco jiného, než připravit někoho o peníze. Takže se rozhodl odpikat si trest ve vší tajnosti, jen kvůli sobě a kvůli Bohu, pokud nějakého má. Morální vrah. Morální člověk je takový, který nese důsledky své vlastní morálky, ne morálky cizí. A co kdybych se nechala zavřít s Raskolem do jedné z návštěvních místností a pak prohlásila, že na mě zaútočil a já ho v sebeobraně zastřelila? Pomstit vlastního otce a současně zlikvidovat neřáda, je to pro tebe dostatečně morální? Otázka zní, co je dostatečně morální pro tebe, Beato. Moje matka mi jednou řekla, že jenom jedna věc je horší než nenaplněná touha, a to necítit vůbec touhu. Nenávist, to je to poslední, co člověku zbývá, když ztratí všechno. A pak ti vezmou i tu. Harry! Už jsem se bál, že se sem nevrátíš. Spíš se zbál, že jsem to udělal, ne, Ali? Kde jsi celou dobu spal? Ten oblek vypadá, jako by se ukradl cikánům. No, ne, tak jo. Nepotřebuješ doma pomoc uklidit? Myslím, že to tam obrátili vzhůru nohama. Policie po sobě vždycky uklízí, Ali. Mohl bys ty policejní pásky na dveřích schovat, kdyby se zase hodili? Taky se mějte.